Luby 10. listopadu v podvečer a chystá se příjezd svatého Martina a s ním lampionový průvod. Sraz byl u městského úřadu a společně se přešlo do městského kulturního střediska, kde oslavy začínají. Celý sál se zaplnil a na úvod vystoupil ženský pěvecký sbor Lubienky. Zvlášť pro děti bylo připraveno v kinosále Maňáskové divadlo Kahánek z Habartova. Poté následovaly tvořivé práce. Jsi tam má schované kostičky. To už na sále začala pro zábavu hrát cymbálová muzika Michala Horsáka z Prahy. V pozdních večerních hodinách patřil už sál mladým a diskotéce Jiřího Wernera. Tak svatý Martine, kdy přineseš sníh?